Umíš řadit? Neumím. Nohu na spojku, úplně vlevo. Jo, to máš? To jo. No, tak můžeš. Pouštěj pomaly. Pomaly! Stav! Ježišmarja! Do čeho jsme to vraceli? To už asi nevycouvem. Myslíte si, že by mi mohl pomoct navařský šamán tím rituálem, trošku s tím sluchem? Zkusit to jistě stojí za to. Jsi ženatý? Že jo. My jsme takový dobrodruzí. A tady na severu byli i Komančové, tady je tak ještě Texas. A tady asi někde na vahové severní Arizona. Tady máte hřmící hole, jako na střílení. Počkejte, ještě jednou tomu jsem nerozuměl. Tak já jsem sem taky přijel proto, abych si tady získal přátelé. No, můžu? Kumbaya jo, kumbaya jo, kumbaya, kumbaya, kumbaya jo. Hej, hej! Trošku cítím nepokojení, jako... Ale nic si z toho nedělej. You have such a great spirit about you. Awesome. Teď si představ ještě to vidět všechno. Co? Ještě to vidět všechno, víš?